Zdravičko lidičky, tady je Johnny Priorino a vítejte u další krátké epizody Pokémon GO s Prájou. Hele, tady tohleto video je absolutně nečekané, já zrovna stříhám epizodu, která měla vyjít dneska, no vyjde až zítra, protože vám musím něco povědět. Dneska vyšel jeden update a jedno oznámení. Tak začneme prvně tím oznámením. Od 23. listopadu bude event, kdy veškerý dust a veškeré zkušenosti budou zdvojnásobené. Tento event bude trvat týden do 30. listopadu. Takže vyběhněte ven, zapněte své lucky eggy, zapněte lurečka a incesy a chytejte, vyvíjejte, co to dá, protože máte dvojnásobné zkušenosti a dostanete dvojnásobný dust. A teďka se pojďme podívat na to šílené, co se právě stalo. Všichni jsou z toho úplně pobláznění a já taky. Takže podívejte se na to. Oni upravili CP Pokémonů. Já vám teda přečtu originální zprávu od Nianticu. Takže udělali jsme změny tu combat power u spoustu Pokémonů. Někteří Pokémoni jako Alakazam nebo Rhydon a Gengar mají jejich CPčka zvýšené, ostatní snížené. Tyto změny jsou tady proto, aby zápasení v gymech bylo takové trošku kompetitivnější a vyváženější. Takže podívejte se na moji kolekci. Toho Machampa si nevšímejte, toho uvidíte až v další epizodě, proč tady je. No ale můj Flareon vyběhl na 2400, protože je vypowerupovaný úplně na max. Moje Nefinka vyskočila na 2300 a ještě jí můžu dát jeden powerup, tak zkusíme. Plus 42, tak zrovna Nefi šla nahoru sama a třeba tady můj Executor 2300 a můj Arcanine šel dolů, můj Arcanine byl 2350 a teďka je 2282, no to je šílené, Snorlax šel taky nahoru, můj druhý Vaporeon šel taky nahoru, můj Rainer, který byl 1900, taky poskočil na 2100, můj Gyarados šel sám od sebe o 400 CP. to je úplně insane. Můj Rhyhorn šel o 700 nahoru, já mám 2000 Rhyhorna teďka. Ježíši Maria, Stone Edge a Mudslap Rhyhorn. A podívejte se, kolik ještě ho můžu napowerupovat. Wow, tak mu hnedka dám jeden powerup. Plus 46, tak to už je v pohodě. Teďka to nedělá takové velké skoky. Ale ještě před asi 20 minutama jsem dal power up na Alakazama, kdy jeho CPčka vyskočili o 600 nahoru. Moje Nidoqueen šla dolů, cože? No tak moje Nidoqueen šly teda hrozně dolů, jak to? A to je teďka ale dost zajímavé, to je fakt hrozně zajímavé, že tady ten můj Nidoran, tady tahleta moje Nidoqueen byla slabší CPčkama než tady tahleta. Tak to nevím, co to teda znamená. Ale zajímavé, můj Golduck šel taky o 100 dolů. Můj Sparky šel o 500 nahoru. Můj druhý Jolten o 400. Pinsir šel skoro o 500 nahoru. Gengar na 1800. No, další Kingver na 1700, Omanyte šel na 1710, Max šel na 1700, Alakazam 1700, Golem jenom na 1600, jak to? Zkusíme mu dát jeden power up. Plus 42, tak nic, no tady bohužel nic. Cloyster taky vyskočila na 1600, další Gengarové. Clefable šli dolů. Oni snížili CPčka na Clefablem. Ne! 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 Co se to děje? Můj full napowerupovaný Wigglytuff, který mě stál 50 000 dustu, aby ho vytáhl na 1800 a oni ho snížili. 300 CPček mi ukradli. Nianticu, to si děláš srandu.
Pidgeoti šli dolů, tady tenhle ten Pidgeot měl 1600. Hypno šel dolů taky, Victrebel šel dolů, no Sensle šel o 300 nahoru, to je úplně mazec. Hitmonlee šel taky nahoru, Vizinga myslím srazili trošku dolů, protože tam mám takový pocit, měl více CPček. Fearow dostal trošku lásky, Rapidashové ne. Hele, Blastoise, počkej, tam mu dám jeden power up. Blastoise nic, jenom plus 33. Blastoise šel dolů, jako asi mám takový pocit, že Blastoise šli dolů. Butterfree šel nahoru. Ten taky měl jenom 900, takže Butterfree šel nahoru, Persian šel nahoru. Můj Oman, podívejte se na to. 1049 Omanite. Wow. Beedrill šel nahoru, tisícovečka. Grimer mi šel o 50 dolů. Chansey šli nahoru. Chansey šli úplně brutálně nahoru. 800 CP na Chansey. 800 CP na Chansey. Cože? Podívejte se, kolik se dá ještě na powerupovat. Takovou sadu. Wow, tak ty Chansey půjdou tak na 1600, ne? Dactrio šel taky nahoru, dostal lásku. Takže tady toto videjko berte jako hrozně nečekané video, protože se musím podělit o svoji radost, co udělali v Pokémon GO. Takže teďka všichni, i co třeba nehrajete zrovna, tak se skočte podívat do svojí kolekce. Uvidíte tam nádherné změny. A doufám, že se vám tady tento update líbí, protože mě se líbí hrozně, podívejte se na to. 1926 Kingler! Vytáhněte svoje Kinglery, šup s nima do gymu. 1800 Jolteon, úplně nádhera. Skoro 1900 Pinsir. Wow, já vůbec nevím, co se děje. Takže abych to tak nějak shrnul. Vaporeon má víc CPček, Flareon má více CPček, Jolteon má více CPček, Arcanine dostal sníženo. Kdo tady ještě? Machampovi CPčka šli nahoru, Snorlax šel trošku nahoru, ale jenom malinko, Reinhardt šel obrovským skokem nahoru, Gyarados to samé, Slowbro šel malinko dolů, Kingler šel brutálně nahoru, fakt brutálně. Bobišci Nidoqueeni šli dolů, což mě hodně mrzí. Golduck šel taky dolů o 100 CPček. Gengarové šli nahoru tak asi o 400 až 500 CP. Nidoqueen šel taky trošku sníženo. Omastar šel brutálně nahoru o 600. Nebo o 600, o 400 asi. Mach šel hodně nahoru. Golemis šel taky nahoru o dost, o dost, o dost, o dost. A víte co, já mám tak nádhernou náladu, že si tady tohohle golema spolu teďka napowerupujeme úplně na max. Sice mi zbyde 0-0 dustu, ale to nevadí, protože já jsem hrozně natěšený. Tak pojďme na to. Takže ani nám nevyšel dust. Na to, aby jsme ho mohli napowerupovat úplně na max, stálo mě to 50 000 dustů. Ale máme 2326 golema. 1700 Alakazam, ten šel o 700 nahoru. To je úplně šílené. Starmie šla taky o 100 nahoru. Magneton šel o 300 nahoru. O 3,100 šel Magneton. Jinx šla o 600 CPček nahoru. Akorát ten Wigglytuff, to mě teda hodně naštvali. A Vileplume šla dolů. O stovečku šla Vileplume dolů. A Seedry šly taky o 400, teda o 400, o 200. O 200 šly nahoru. A Dugong šel o 200 dolů. Takže to je takové shrnutí toho, co se právě děje. Říkám, všichni se podívejte do své kolekce, nebudete věřit tomu. A věřím, že to vrátí takové brutální nadšení do těch Pokémonů, protože já jsem z toho absolutně paf. No a nezapomeňte na to, že 23. až 30. dostanete dvojnásobné dusty a dvojnásobné zkušenosti
úplně ze všeho. Ještě bych potřeboval dodat jednu věc. Tyto změny v CPčkách jsou závislé na IV vašeho Pokémona. Jak jste mohli vidět, moje Nidoqueeny, ta co má 97% IV, byla na 2100 CP přibližně. Moje druhá, která má 100% IV, byla menší o něco, o stovku nebo tak nějak, byla menší než ta první Nidoqueen. A teďka se prohodili. Takže tyto změny jsou dost vázané na CPčkách. Jsem se teďka psal s jedním kamarádem, který mi říká, že jeho Clefable šla o 4 CPčka nahoru a moje Clefable šly o 100 CPček dolů. Každý. Takže tady v tomhletom updateu nebuďte úplně zmatení, že někdo říkal, že CPčka jdou nahoru, někomu jdou dolů. Je to dost vázané na IV. My teda budeme dělat ještě nějaký research, nějaký výzkum, jak přesně IV ovlivnili tyto CP změny, ale tady toto video má být jenom takové rychlé upozornění na to, co se děje právě v Pokémon GO, takže detailnější info očekávejte později. A já se s vámi uvidím zase zítra u další epizody Pokémon GO s Prájou, která už je teďka skoro hotová, ale bude až zítra. Takže moc děkuju, že jste se mnou dneska koukali. Nezapomeňte toto video sdílet se všema svýma kámošima, co hrajou Pokémon GO. Ať taky ví, co se teďka právě stalo. Teď je to asi 20 minut, co tady tenhle ten update vydali. A mějte se moc krásně, pište básně a uvidíme se v další epizodě. Čus. A protože nemám Dragonite, tak spoléhám na vás, abyste mi řekli, jak je na tom Dragonite. Já jsem si všiml, že můj Dratini šel o stovku dolů. Takže co? Jak jsou na tom dráčci? Nechte mi komentář dole.